To je něco, co bylo pozorováno u všech významných příkladů formování mas v historii. Narodila jsem se v komunistické Číně 2 roky předtím, než Mao zahájil kulturní revoluci. Byli jsme indoktrinováni, museli jsme skandovat hesla a držet rudou knížku předsedy Má, říkat ať žije předseda Mao, ať žije komunistická strana. Inspirován diktátory Sovětského svazu Leninem a Stalinem si čínský komunistický vůdce Mao Tse-tung vypůjčil z příručky ruské revoluce. K boji proti antikomunistickým silám Lenin zorganizoval vojenskou odnož své komunistické strany známou jako Rudá armáda. Podle jeho vzoru Mao označil svou armádu za Rudé gardy. Maovi vojáci však nebyli rekrutováni z jeho armády. Jeho Rudé gardy se skládaly ze studentů středních a vysokých škol. A tak využil mladé lidi k zahájení kulturní revoluce, aby svrhávali sochy, pálili staré budovy a démonizovali všechna náboženství. Šli po všech disidentských hlasech a poštvali všechny Číňany proti sobě. Rodiny se obrátily proti sobě, sousedé se obrátili proti sobě. Předseda Mao, jak se mu říkalo, byl hluboce ovlivněn Leninovými myšlenkami o marxismu a revoluci a často chválil Stalina jako velkého vůdce. Zahájil svou kampaň Velký skok vpřed v 50. letech a zabil 2 miliony vlastníků pozemků a odhadovaných 40 až 60 milionů lidí umřelo hladem. Lidé obchodovali s mrtvými těly svých dětí, aby se najedli, aby přežili. Kanibalismus byl všude. Válkou, mučením, popravami a hladomorem způsobil předseda Mao smrt 80 milionů nevinných lidí, čímž se stal nejsmrtonosnějším diktátorem všech dob. Čína oholila hlavy ženám, oblékla je všechny do neatraktivních asexuálních šatů, udělala to též pro muže. Tuto techniku používal ve 20. století každý totalitní režim. Mao chtěl vytvořit bezpohlavní společnost, proto dívky jako já nemohly nosit krásné šaty a nemohly se líčit, museli jsme vypadat jako chlapci, bez pohlaví. Asexualizovali populaci, aby už nebyla žádná touha, žádná bipolarita muže a ženy, všichni vypadali jako automaty. A pak, než aby se obrátili k sobě, obrátili se ke státu. Takže jediné, v co mi jako dítěti zbylo věřit, je komunismus. A Mao byl nový bůh. Čínská vláda potírá nejen muslimy, ale i jiná náboženství, jak se snaží prosadit komunistickou ideologii. V Číně je také zakázáno náboženské hnutí Falun Gong, které klade důraz na duchovní osvícení a pěstování ctností. 5000 let stará čínská civilizace byla založena na víře. Komunistický režim je ateistický. Takže jakékoliv filozofie, které povzbuzují lidi, aby věřili v Boha, věřili v dobré věci, je něco, co se jim nelíbí. Rozhodl jsem se z Číny utéct po vážném pronásledování, které jsem zažil. Čínská komunistická strana pod záminkou COVID-19 zesílila své pronásledování. Byli jsme několikrát zatčeni a zadržováni v různých detenčních centrech a centrech pro vymývání mozků. V posledních několika letech byla vybudována rozsáhlá síť táborů po celém Xinjiangu. Řada utajovaných Čína má na svém území stovky koncentračních táborů a Google mapy byly, stejně jako v případě vražd v Kamerunu, v podstatě hlavním nástrojem jejich odhalení a zůstávají taky hlavním nástrojem pro monitoring toho, kde a jakým tempem vznikají další. Je to naprosto jednoduše věc,
kterou čínská vláda opravdu nechtěla, abyste věděli. A taky proto nejdřív jejich existenci tajila a pak popírala. Když ale přišli zase investigativní novináři, tábory přímo natočili zevnitř, tak Peking pod nátlakem v podstatě změnil celý svůj přístup a Čína se začala chlubit tím, jak skvěle fungují pro snížení kriminality a že pomáhají lidem dostat se z chudoby. Ale stejně jako v případě čínských map, je ta realita zase úplně někde jinde. Lidé věznění v táborech mimo jiné říkají, že za práci dostávají podstatně méně peněz, než kolik by si vydělali doma na svobodě. A přináší taky pořád nová svědectví o nelidském zacházení, násilí nebo i mučení. Všechny známý tábory se nachází v provincii Xinjiang na západě Číny. Historicky tuhle oblast obývalo hodně etnických skupin různého původu a místní populace je proto dost různorodá. Sám jsem se pokusil zjistit, kolik takových táborů v Číně asi je. Našel jsem různý zdroje, který se o nich snaží vytvořit přehled, ale je jich tolik, že jednotné číslo je hodně těžký určit. Pojďme se ale detailněji podívat alespoň na jeden z nich. V reportáži New York Times můžeme vidět vnitřek jednoho z několika táborů v městě Kuitun. Přesněji se teď můžeme podívat, kde konkrétně se v táboře pohybuje kameraman, který mimochodem prakticky riskuje svůj život, aby to video natočil. Na začátku projíždí kontrolním checkpointem a pak vidíme po pravé straně zeď s ostnatým drátem. Před náma jsou dvě budovy, přičemž před třetí se silnice stáčí doleva. A tam taky následuje střih reportáže. Kameraman vystupuje přesně tady, což nám prozradilo několik vizuálních klíčů. První je budova napravo a třeba její specifická barva, která se evidentně liší od zbývajících dvou. Ty mají na sobě tyhle zřetelné výčnělky. A nakonec nízkopodlažní budova, které kameraman zachytí jen malý kousek, ale dá nám třetí záchytný bod, který nás na mapě ukotví. Většina táborů má podobné rozložení a jsou podobně zařízený. Jsou na nich vidět různě velký ubytovací prostory, často třeba hřiště pro venkovní aktivity, ale hlavně zdi, oplocení a ve většině případů malý objekty, který, jak po kratší analýze zjistíme, jsou strážní věže pro kontrolu pohybu vězňů po prostorách tábora. Úplně jednoduše řečeno, tyhle tábory jsou prakticky vězení. Tohle je pro srovnání věznice San Quentin ve Spojených státech. Má ubikace, taky venkovní hřiště, pochopitelně zdi a v podstatě úplně stejný strážní věže. První reální důkazy o fungování těchto táborů přišly v roce 2017, ale s výstavbou Čína začala v některých místech i před rokem 2014, kdy přijala politiku takzvaného boje proti terorismu. Prohlásil, že se přítomnost Kyrgyzů v čínských převýchovných táborech nepotvrdila. A v červenci Kyrgyzstán nepodepsal mezinárodní nótu určenou OSN odsuzující čínské represe v Xinjiangu. Stejně tak nepodepsala ani Česká republika. The government of the Xinjiang Uyghur Autonomous Region said on Monday 140 people were killed and 828 injured during Sunday evening's riot. Čína převýchovné tábory obhajuje prevencí proti extremismu. V červenci 2009 se protesty v Urumči proti nezákonnému zabití 2 Ujgurů zvrhly v masové etnické násilí. Podle Číny nejméně 200 lidí zemřelo a tisíce bylo zraněno. Údajně především etnických Číňanů. Čínské autority tvrdí, že šlo o extremistický čin organizovaný separatisty ze zahraničí. Ujguři, že konflikt eskalovala policie použitím nepřiměřeného násilí. Následovalo masové zatýkání a antiextremistická legislativa, která umožnila aktuální represe. The situation is now under control. V Číně žije víc jak 1,5 milionu etnických Kazachů. Tady mají své příbuzné. Kazachstán je tak hlavním zdrojem informací o aktuální situaci v Xinjiangu. Jin Bunin je akademik, novinář a kurátor databáze obětí režimu v Xinjiangu. Je v ní víc jak 7 000 podrobných svědectví o pohřešovaných lidech a taky o těch, kteří byli propuštěni. China has developed this system where they're just extremely good at instilling fear in people. You know, not only people inside their borders, but people also abroad.
people have generally been very afraid to speak about what's happening because China constantly uses these hostage tactics to basically where they can punish your relatives for something that, you know, they can punish relatives in China for something that relatives abroad say or do that China doesn't like. And so for this reason, many people have been keeping silent. You lived in Xinjiang from 2008 till 2018. How has this repressive system developed? I think the big change was definitely 2009 with the Urumqi riots. So before that, things were much more relaxed. There were also just violent attacks. I remember I arrived in Kashgar in the summer of 2011, and the day I arrived, there was some incident where a truck drove into a crowd of people, 2 people jumped out and started stabbing people with knives. And then the next day there was a sort of basically a terrorist incident inside a sort of a shopping mall where people walked in and started shooting people in a diner, I think, as I understand. And in 2012 there was also an imam of the local mosque who was basically murdered, you know, axed with axes, you know, to death by local Uyghurs because I think he was a very pro-government imam. And every time something like this happened, then you had the government reacted, so a lot of military would come in. Things would be very tight for a little bit. Things got tighter at the end of 2016. That was when Chun Chuan-go became the head of the region, I guess. And he basically, then that's where the current sort of, let's say, nightmare started. And that's when he, you know, the first step was to confiscate everybody's passports so they couldn't go abroad. People started being arrested in very large amounts and basically sent to camps or police detention centers or jails. I learned that, you know, a certain friend had disappeared, he was in jail. Another friend had been sent to camp. We'd walk down the streets and you would see stores closed, sometimes locked, and you didn't know where these people were. Her feet were chained in the camp, so for that reason, she can't walk right now. So her feet, I don't know how to say in English, her feet are very weak right now. V regionu byla identifikována víc jak 100 koncentračních táborů. Neticesinde Şinjan'da faşistik caza lageri var ekendigi dalillendi. Na základě analýzy satelitních snímků a dokumentace stavebních tendrů v regionu byla identifikována víc jak 100 koncentračních táborů v Xinjiangu. Předpokládaná kapacita je 1 až 2 miliony lidí. Čína zprvu odmítala existenci převýchovných táborů uznat, ale později prohlásila, že se jedná o dobrovolná vzdělávací centra. Vězně nazvala studenty. Actually, thousands of people are in concentration camps just because they have WhatsApp on their phone. Would you show an example of that? Sayrangül Izzatullah, she was detained in 2017. She was detained only because she inserted a SIM card, a Chinese SIM card, into her mother's phone, which was... From the 8 o'clock we have to study long by heart the red song, not allowed to move because of video camera, not allowed to speak each other. What songs did you have to sing? How about The East is Red? No Communist Party, no New China. Vše ráno vězně budili komunistické písně. Museli je zpívat 2krát denně před jídlem. Všichni nám popsali velmi podobný denní program. Jen jeden zažil také tvrdší režim ve vězení. And what happened if they failed?
Stanovisko Číny zůstává stejné. Studenti do škol docházejí svobodně a vzdělávací program by měl být mezinárodní inspirací k prevenci proti extremismu. 称新疆教培中心学员有上百万，甚至200万，这纯属捏造，毫无根据。目前，新疆参加3学1去的教培学员已经全部结业。 在政府的帮助下，实现了稳定就业，改善了生活质量，走上了幸福生活。What is the most important aspect about the current situation? Basically, the camps are just one element of the system, but actually the whole place, all of Xinjiang is in some sense, you could say, it's a big camp. People have to go very often to these kind of activities, things like flag raising ceremonies. Many of them can't just move around. So if you live in this one city, you can't just go on a bus and go, because in a lot of cases now people have ID restrictions, and then everything you do is also just very scrutinized. If you leave the city, that might be suspicious. If you pray, that's suspicious or maybe even illegal now. Everybody ends up living in a state of fear because they don't know if they might end up being detained. And most of the people have left the concentration camps. This is what the Chinese authorities are saying, the re-education camps or the training centers. But again, that doesn't really help things, because a lot of the people who are leaving, they're often being sent to these other positions. So some are maybe placed under house arrest or town arrest, where they're restricted in their movements. Some are essentially sentenced again and just sent to prisons. Some are sent to forced labor. So you have all of these things, basically all of these things where people can end up, and the camp is just one of those. Ultimately, the situation is not improving because, z historie víme, že se v průběhu času děly na světě i tady u nás v Evropě šílená zvěrstva. Stačí si vzpomenout na první nebo druhou světovou válku. V té druhé se ale objevily děsivé tábory smrti, jež pohlcovaly životy nevinných a nepohodlných lidí. Žen, mužů a dokonce i dětí. Dnes budeme zas hodně mluvit, protože tato konspirace letí světem už nějakou dobu. Je velice šokující a vyvolává strach v nás všech. Bude se zas opakovat minulost ve smyslu vyhlazování ras a lidstva přesně tak, jak se tomu dělo v nacistických koncentračních táborech smrti? Ani tehdy nikdo nechtěl věřit, že něco takového existuje, a přesto se to dělo lidem přímo pod nosem. O co tedy jde? O FEMA kempy, již jsou prý rozeseté po celé Americe a po světě. Je možné, že tato... If we're getting more people vaccinated, then we need more vaccination sites. That's where we're going to harness the full resources of the federal government to establish thousands of community vaccination centers. On my first day in office, I'll instruct the Federal Emergency Management Agency, FEMA, to begin setting up the first of these centers. By the end of our first month in office, we will have 100 federally supported centers across the nation that will ultimately vaccinate millions of people. Think of the places that are convenient and accessible: school gymnasiums, sports stadiums, community centers. We've already had productive... Pojďme se na to podívat. Vraťme se nejdřív po časové ose zpátky do minulosti. Po druhé světové válce a projektu americké vlády Paperclip byli bez jakéhokoliv potrestání špičkoví němečtí vědci, vysocí důstojníci i lídři koncentračních táborů přesunuti potichoučku do USA, aby tu pokračovali ve své práci pro vládu této mocnosti. A nešlo údajně jen o pokračování vědeckých výzkumů v oblasti zbraní a technického pokroku. Prý se pokračovalo i v nelidských pokusech
na živých objektech. A zřejmě pokračovaly i sny o ostnatých drátech. Prakticky ve všech amerických vojenských operacích se od 50. let v jiných zemích vždy v prvé řadě po vstupu amerických vojsk na jejich suverénní území zřizovaly jakési novodobé koncentrační tábory pro předem vládou USA vytipované jedince a skupiny, které by mohly být nepříjemné svým mnohdy i nenásilným ideologickým odporem proti americké okupaci. Stačí si vzpomenout na válku ve Vietnamu. Od roku 1961 plánovali USA zřídit neuvěřitelných 11 000 koncentračních táborů. Sem se mělo pak přesunout a ideologicky vyčistit 90% celého národa. Nakonec se podařilo zřídit ve Vietnamu jen 44 koncentračních táborů, kde byli drženi proti své vůli nevinní civilisté. A nebyli údajně jen vězněni, ale i mučeni a vystavováni různým lékařským pokusům na lidech, připomínajícím hrůzy druhé světové války. William Colby, ředitel vládní CIA, nakonec přiznal, že v rámci projektu Phoenix bylo v těchto novodobých zařízeních zabito 20 587 vietnamských civilistů a mnozí byli přitom zneužíváni i pro lékařské pokusy. A stejné scénáře americké zahraniční a vojenské politiky se týkají dalších desítek suverénních států. Co třeba taková Panama? V prosinci 1989 sem vtrhli američtí vojáci se záměrem svrhnout nepohodlnou vládu a existoval už i seznam osob ideologicky nevhodných. Ty byly pochytány a vězněny bez jakéhokoliv obvinění nebo soudu, opět v jakýchsi koncentračních táborech. Celkem bylo tehdy internováno na 7 000 občanů Panamy, kteří jsou ve většině dodnes nezvěstní. Mluvíme tu ale o případech koncentračních táborů, které USA zřizovaly v rámci svých vojenských akcí, i když se týkaly civilních osob v daných státech. V rámci zkoumání KLDR satelitem Zaměřím jsou politické vězeňské tábory. Jsou to rozlehlé oblasti izolované od většinové společnosti za účelem uvěznění a krutého potrestání osob zapojených do politických incidentů a jejich rodin bez řádného soudního procesu. Tady tenhle systém umožňuje Kimovu režimu vykonávat neustálou kontrolu nad všemi svými občany prostřednictvím strachu, trestů a neustálého nátlaku. Obecně existují dva druhy politických vězeňských táborů. Prvním je tábor s maximální ostrahou, to je zcela kontrolovaná zóna, kde jsou vězni zadržováni doživotně. Druhým je převýchovný tábor, kde jsou vězni po vypršení trestu nucených prací propuštění, ale většinou zahambení a už asi nežijou moc kvalitní život. Severní Korea má navíc 3generační zákon. To znamená, že pokud jedna osoba spáchá trestný čin, celá rodina musí jít do vězení. Pro většinu Severokorejců je vězeňský tábor místem doživotního vězení nebo místem, kde je smrt vysoce pravděpodobná. Pojďme se podívat do jednoho z nich, do tábora 22. V odlehlém místě na severovýchodním rohu KLDR poblíž hranic Ruska a Číny leží městečko Hankyong. Právě v něm se nacházel největší severokorejský koncentrační tábor, kde byly drženy tisíce mužů a žen a dětí obviněných z politických zločinů. Tábor mohl pojmout kapacitu až 50 000 vězňů. Tábor severokorejské úřady uzavřely podle satelitních map v roce 2012. Jeho tisíce vězňů byly pak buď zavražděni nebo přemístěni do jiných zajateckých táborů. Nikdo z nich ale rozhodně nebyl propuštěn a severokorejská vláda dodnes popírá existenci tady tohohle tábora. O tom, jaký byl v takovém táboru režim, promluvilo pár svědků, kteří byli vězněni. Zadrženým záměrně odepírali stravu jako zbraň trestu a kontroly, což způsobuje vážná onemocnění, podvýživu a často i smrt hladem. Jeden ze svědků uvedl, že mu dávali většinou kukuřičné slupky nebo brambory smíchané s kamením a uhlím. Kromě toho, jako trest vězně byli, prodlužovali
jim pracovní dobu na neúnosné hodiny, nařizovali jim pobyt v trestné komoře, to je takové vězení ve vězení, které bývá často označováno za nejhorší místo v celém táboře. Vězni tam bývají třeba měsíc mučeni, nedostávají jídlo a pokud to náhodou přežijí, nesmí o tom nikomu říct ani slovo. Ale pak stejně umírají do pár dní na následky toho hrozivého zacházení. Podmínky ve vězení byly tak hrozné, že ze Severní Koreje kvůli nim utekl správce a ještě jeden důstojník, který měli tábor řídit, do Číny. Právě tady tenhle úprk a vlastně i to, co se tam dělo a to, co se odhalilo, že se tam děje, byl pro Severní Koreu velký problém a uzavření tábora bylo podle analytiků pokusem státu zahladit stopy, aby tady tohle zběhnutí nevedlo k širší znalosti o tom, jaké sítě politických a etických táborů se v Severní Koreji nacházejí a co dělají se svými vězni. Když ho v roce 2012 uzavřeli, vězně přesunuli do 200 km vzdáleného tábora 16. To ale není o nic lepší záležitost. Jsou vykořisťovaní v rámci těžké a smrtelně nebezpečné práce v hornictví, těžbě dřeva a zemědělství. Několik přeběhlíků uvedlo, že političtí vězni byli nuceni kopat tunely a budovat podzemní zařízení v oblastech vystavených jadernému záření. Musí plnit přísně nastavené kvóty a na spánek tam podle bývalých vězňů, kterým se povedlo uprchnout, měli často jen 4 hodiny denně. Bohužel princip tady těchto táborů v Severní Koreji, i když byl za tu dobu už celkem dobře popsaný, přetrvává dodnes. Ve Spojených státech existuje na 800 vězeňských táborů, které jsou plně funkční a jsou připraveny k přijetí vězňů. Zatím jsou většinou prázdné, ale i tak jsou personálně zabezpečeny a obklopeny stálými strážemi a ostnatými dráty. Tyto tábory by měly být využívány FEMA, Federal Emergency Management Agency, v případě stanného práva. Dojde snad na něj? FEMA zahrnuje několik programů a podprogramů. Program REX 84 byl například určen pro případ masového exodu emigrantů překračujících ilegálně hranici mezi Mexikem a USA. Podle něj by v takovém případě byli rychle obklíčeni a uvězněni v detekčních centrech FEMA. REX 84 dovoluje mnoha vojenským základnám jejich uzavření a přeměnu na vězení. Operation Cable Splicer a Garden Plot jsou 2 podprogramy, které souvisí se startem programu REX 84. Garden Plot je program kontroly obyvatelstva. Cable Splicer je programem pro řízené převzetí vlád jednotlivých států a místních vlád federální vládou. FEMA je tedy výkonnou rukou nastupujícího policejního státu a provede veškeré operace. A jak tyto tábory, jemně řečeno, detekční zařízení vypadají? Mají vlastní silnice, dovnitř i ven, a mnohá z nich i vlastní letiště. Většina disponuje prostorem pro až 20 000 vězňů. Největší z těchto táborů, ležící u města Fairbanks na Aljašce, ale pojme téměř 2 miliony lidí. O Fairbanksu se ale oficiálně tvrdí, že jde o pouhé obří psychiatrické zařízení. A teď pozor. USA do těchto táborů nakoupila už přes 30 000 gilotin a střely s tříštivými kulkami pro ostrahu, a to nejde ani o námi nebo konspirátory vymyšlenou kachnu. Tato informace v USA proběhla zprávami a jde o fakt a ne fikci. A REX 84? Ještě chvilku vydržte, milí diváci. Dávejte dobrý pozor. Vláda USA má díky zákonům odvozeným od národních nouzových stavů pravomoc zabavit a zestátnit prakticky vše. A už asi netušíte, že je možné pro vládní násilné zabavení státní infrastruktury i bez jakékoliv krize nebo nutné příčiny. Ano, ze dne na den mohou vojáci vtrhnout do měst a zabavit majetek a odpůrce beztrestně zabít nebo jako zločince zavřít. A teď si to představte čistě hypoteticky. Kdyby nastal den D a vyhlášení světovlády, rozjede se tento ďábelský plán. Všechna média, rozhlas, televize a noviny, počítačové a komunikační sítě, to všechno by bylo zabaveno a zestátněno.
Už před časem, v roce 1984, prováděla vláda a armáda USA generální zkoušku těchto operací pod krycím názvem Rex 84. A jak potvrdil roku 1989 M.V. Cooper, zkoušky proběhly úspěšně. A tohle je tvrdá realita. Vládní agentura FEMA má přitom připraven i plán D. O co jde? Tento 364stránkový dokument hovoří přímo o převzetí kontroly nad médii, aby bylo zajištěno hlásání provládní propagandy a manipulovalo se v rozhodující době přebírání moci veřejným míněním. Tyto projekty odsouhlasil prezident USA Ronald Reagan. Projekt Rex 84, zahrnující i budování koncentračních táborů pro politicky nevhodné lidi na území USA, se provalil na veřejnost ještě ten samý rok v dubnu 1984. A tyto obří děsivé projekty, v nichž bylo nacvičováno i rabování a prohledávání domácností, masové zatýkání a násilné represe proti civilistům, pokračují prý v utajení dodnes. Projekt Rex 84 je jedním z těch zásadních, pokud nastane onen den D. A v jeho rámci jsou stále připravována speciální komanda, gardy a armáda. Zástupce šéfa informačního oddělení Pentagonu, tedy velení armády USA, major Ralph Peters, v roce 1993 prohlásil: ozbrojené síly USA musí být připraveny na boj proti všem, kdo by chtěli vzdorovat a kteří lnou k národnímu cítění. My jako armáda potřebujeme vyčlenit více výcvikového času, abychom dokázali takovým hrozbám čelit. Je třeba víc aktivních kampaní, abychom nad lůzou zvítězili. To musí jít ruku v ruce s mohutným násilím. Připravuje se snad něco děsivého, co zasáhne celý svět? Rádi bychom zopakovali, milí diváci, že jsme malé Švýcarsko, tedy v politice nestranní a nenadržujeme ani jedné světové velmoci. Musíme ale však podotknout, že historie se v mnohých bodech stále opakuje. A my jen doufáme, že tu celou dobu jde o jednu velkou konspiraci a ne o přípravu na masové vyhlazování. Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili a napište nám, co si o těchto zařízeních myslíte vy. Je před námi problém, který nás pošle do kolen? Jde tu o třešinku na dortu nového světového řádu? Nebo jde Mr. Borrell, we are talking about the recent leaks. The recent leaks that reveal that Chinese ambassadors and high-ranking government officials have been straight up lying to us over the mass cultural genocide that China commits. Yesterday, I have been fortunate enough to meet with Mr. Ilham Tohti's daughter, Yever. But it could not have been a meeting with Mr. Ilham Tohti himself, because he has been locked up in a concentration camp and we haven't heard about his whereabouts or well-being for 2 years. Yever doesn't oppose China. I don't oppose China. She just wants her family to be safe and together. At the same time this genocide is taking place, in my country, the richest man, Petr Kellner, has been manipulating the Czech media image of China to look more business positive. Business. Excuse me? If I made this speech in China, me and my family would also end up in a goddamn concentration camp. Colleagues, we Europeans have the power to stand up again, for fundamental rights against China's digital dictatorship. Let's start with targeting economic sanctions. Mr. Borrell, act. Já nepřevlékám kabáty ani svetry. Váš Honza Hamáček.
Řada utajovaných dokumentů ukazuje, jak snadné je být čínskou vládou vyčleněn pro vzdělávání a školení. Podle amerického ministerstva obrany jsou v převýchovných táborech a táborech nucených prací násilně zadržovány až 3 miliony osob. Čína je nazývá tábory myšlenkové transformace vybudované s cílem zabránit šíření extremismu. Když jsem byla zadržována v detenčním centru, byla jsem spoutána a zavěšena přes trubku radiátoru s prsty na nohou, které se sotva dotýkaly země. A visela jsem tam 3 dny. Dozorci komunistické strany do mé cely přivedli 4 zadržené muže a začal jeden z nejhorších zážitků mučení. A na sklonku smrti jsem si uvědomila, že nemohu dělat nic jiného, než se obrátit na svou víru. Tak jsem se modlila a prosila o záchranu. O chvíli později jeden ze 4 zadržených mužů náhle omdlel na podlaze. Což mučení přerušilo. Čínu jsem opustila, protože moji rodiče byli za svou praxi Falun Gong těžce pronásledováni. Moji prarodiče se o mě starali, když jsem byla ve věku 1 roku do 5 let, protože moji rodiče byli stále uvnitř nějakých temných cel mučení. Moje první jasná vzpomínka na maminku byla, že mě přivedli do centra pro vymývání mozků a viděla jsem, jak ji přivazují k židli a za ní stojí podobní lidé, kteří ji hlídají a do nosu jí zavedli velmi tlustou plastovou trubičku a v té době ji násilím krmili. Vypadala, že má hrozné bolesti a mně v té době bylo 5 let. Bylo to velmi traumatizující. Ředitelka školy za mnou několikrát přišla a řekla mi, ať nejsem součástí svých rodičů a ať nahlásím jakoukoliv činnost, kterou rodiče budou dělat. Vštěpují mladé generaci samé lži a nenávist. Mladí lidé jsou dnes využíváni k tomu, aby dělali americkou kulturní revoluci, aby děti v podstatě přestali věřit svým rodičům. A oni řeknou, moji rodiče mi nerozumějí, jsem zmatený. Musím se tedy obrátit na učitele, na jiné autoritativní osobnosti. Když se podíváme na Maovu kulturní revoluci, kolik podobností tu vidíme. Komunismus zvítězí. To není vtip, to se stane. Vám se líbí to, co se dělo v Sovětském svazu? Ne, proto jsme maoisti. Kritizujeme to, abychom vylepšili socialismus, jak přijde příště, a abychom lidi, jako jste vy, poslali do pracovních táborů. Včera jsem se zeptal chatu GPT, jsou nějaké podobnosti mezi dnešní woke revolucí a kulturní revolucí předsedy Má v 60. letech? A odepsalo to, jak moc máte času. Jejich primárním cílem jsou děti. A jsou to děti většinové společnosti. Tam je tvrdě napsáno, že je potřeba převychovat celou tu společnost. A to právě podle ty Istanbulské úmluvy. Uznáváme, že vláda je pro spořádanou společnost naprosto nezbytná. Ale řídíme se výrokem, že vláda jako oheň je prospěšná i nebezpečná. Věříme v koncept omezené vlády.
A věříme, že ústavní republika vytvořená našimi otci zakladateli je nejlepší formou omezené vlády, jakou kdy člověk zatím vymyslel. Republika je omezená demokracie. Je to forma vlády založená na principu omezené vlády většiny. Omezené tak, aby menšina, dokonce i menšina jednoho, mohla být chráněna před rozmary a vášněmi většiny. Demokracie je forma vlády založená na principu vlády většiny. Je snadno pochopitelná, snadno se prodává masám a já bych dodal, že je smrtelně nebezpečná. Otcové filozofie Sokrates, Platón a Aristoteles byli rozhodnými kritiky demokracie. Největší myslitelé historie si všimli, že i dobře míněná demokracie může plodit podvody, rozdělení a nakonec totální kontrolu ze strany státu. Aristoteles napsal. Skutečná demokracie je svrchovaně psychologické zařízení, které počítá s lidskou přirozeností a uvnitř svých vlastních národních hranic ponechává volný prostor pro nutnost konfliktu. Je to právě výrazný sklon západních demokracií k vnitřnímu sváru, který by je mohl přivést na nadějnější cestu. Ale bojím se, že této naději budou překážet síly, jež ještě stále věří v opačný proces, ve zničení individua a v převládnutí oné fikce, kterou nazýváme stát. Psycholog trvá na individu jako na jediném nositeli ducha a života. Společnost a stát odvozují svou kvalitu od duchovního stavu individua, neboť z individuí se stávají stejně tak jako ze způsobu, jakým jsou tato individua organizována. Jakkoliv je tato skutečnost zřejmá, nepronikla dosud do kolektivního mínění dostatečně hluboko, aby lidi odradila od používání slova stát v tom smyslu, jako kdyby označovalo nějaké superindividuum, které je obdařeno nevyčerpatelnou mocí a veškerým bohatstvím.